nevíme, než jednou navždy to ztratíme. Neštěstí nemůže větší snad být, nežli bez lásky na světě žít. Povaze ženy leží již chtíti se líbiti mužům. Můžeme tuto snahu žen zváti zavržení hodnou, zajisté nikoliv. Však snaha tato nesmí se příliš jeviti a vystupovati, aby důstojnost její příliš neutrpěla. Vítám vás u dalšího dílu Domácího štěstí. Podle mého úvodu jste jistě poznali, o čem si dnes budeme povídat. V minulém dílu jsem se věnovala převážně pánům, ale i dnes pro vás mám, pánové, leco zajímavého. Určitě se každý z vás podívá na krásnou a půvabnou ženu. A jak známo, my ženy chceme být krásné právě kvůli vám. Takže dnešní díl budeme věnovat ženskému půvabu. A začnu hned otázkou, kterou jsem položila svým hereckým kolegům před představením. Podle čeho myslíte, že si váš dědeček vybral vaši babičku? No, já to tak zhruba tuším. Dědeček si vybral babičku a vzal si ji z toho důvodu, že babička byla dcerou principála kočovní společnosti herecký u Červičků. A to, myslím, je takový kruh, který má co říct i dnešním ženám a mužům, protože takovéto seznámení a sňatky jsou velice běžné. Já nevím, já když jsem je zažil, tak už tak babička moc ke koukání nebyla, jo. Ona už bylo těch 60 nebo když já jsem byl na světě, takže to jsem nějak nepostřehl, co se mu na ní tenkrát mohlo líbit, jo. Ale byla to hodná paní, hodná tam. Maminka tatínková byla strašně hodná a ta maminčina maminka byla taky strašně hodná, to byly strašně fajn ženský. Ale jako, co měli, když se vdávali, jako, jaký měli půvaby, tak nějaký asi měli, jo, ale nedovedu si představit, jaký. Jo. Určitě byly to lepší holky, než jsou dneska. Nezažil jsem ani babičku, ani dědečka. Zažil jsem nevlastní babičku, ale to nebyla babička vlastně, to byla druhá žena dědečka. A tak pojď nemluvit o vlastní babičce, ale co si tak představuje, že ty ženský z těch časů našich babiček měly to, co dneska ty ženský nemají? Já tomu rozumím, ale já si myslím, že v podstatě měli všecko, co mají ty dnešní ženský, a neměli taky všechno, co mají ty dnešní ženský. Že v tom nějaký velký rozdíl není, kromě toho, že nosili delší sukně třeba, že třeba méně sportovali nebo tak. Ale to prostě je jenom takový vývoj doby, ale ta podstata zůstává pořád stejná. A já si myslím, že podle toho, podle čeho si vybíral dědeček, tak podle toho si v podstatě vybírá kdokoliv z nás. Nebo respektive ta láska si vybírá, ona se člověka kolikrát ani neptá. No. Co dnes ještě uvidíte? Vůně mídla mě přilákala do první pražské mídlárny. Vonělo to tam bylinkami a ovocem. O bylinkách bude dnes řeč ještě jednou. Ukážeme vám, že některé se dají pěstovat doma za oknem i v zimě. Uvidíte, že z kozí syrovátky je možné vyrobit krém. A na závěr si budeme povídat o ženském půvabu s půvabnou dámou, herečkou Blankou Bohdanovou. Prvním předpokladem půvabu je čistota. A čistotu si neumíme představit bez mídla. Věříte, že i dneska někdo vaří mídlo ručně? Tak tomu věřte, protože my jsme právě teď v první pražské mídlárně. A tahle věc, ve které sedím, to je vana, ale není to obyčejná vana, je to vana houpací. Prosím.
už název obchůdku První pražská mídlárna a tenhle krásný interiér napovídají, že jste se nějak zhlédli ve starých zlatých časech. Proč? To je pravda, nám se vždycky líbilo takové to babičkovské předválečné období, tak jsme se ho snažili nějakým způsobem připomenout a vaříme teda mídla. Já si pamatuju, že jsem někde četla, že se dříve mídla vařila z kostí, to už ale vy asi neděláte. Takhle to teďko neděláme, je to pravda, vařila se z kostí a z různých masnot a zbytků z domácnosti. To asi nevonilo. Nevonilo, ani babičky se tím nemily, spíš to používali jenom na praní. V té době neměly pračky, takže prali ručně. Takže to mídlo prostě odpovídalo tehdejší technologii. No a my teď ty mídla vlastně vypracujeme s nějakým mílovým základem a přidáváme do něj glycerín, což je velice důležité pro pěstění pokožky. Ta naše mídla mají mnohonásobně vyšší obsah glycerínu, než bývá u běžných mídel zvykem, takže vlastně tím jsou výjimečná. A taky nějaký olej do toho přidáváte, ne? To se nedává? No, olej, potom voné olejčky tam přidáváme, aby ta mídla takhle hezky vonila. To vlastně máme dvě řady mídel, jedna z nich je bylinková řada a jedna z řad je ovoce, květy a koření. A jaký bylinky přidáváte do mídel? Máme. Tady máme mátu, vy jste v ruce zrovna držela mateří doušku, potom tady máme levanduly, meduňku a rozmarín. A vlastně kromě toho, že ta mídla příjemně voní, tak mají, vlastně každá ta bylinka má ještě své specifické účinky. Meduňka, ta je tady vlastně, meduňka ta má sklidňující účinky. To je o ní známo, že se vlastně dělají i meduňkové koupele na uklidnění. Potom tady máme levanduly, o té se i říkalo, že měla afrodiziakální účinky. Proto to možná byla u našich babiček tak oblíbená vůně, že dávali levanduly sušenou do práhy. No. Potom tady máme mátu, ta má vysoký obsah mentolu, takže je chladivá. Potom tady máme rozmarín, ten je takový osvěžující a říká se o něm, že má repelentní účinky. Takže i proti mouchám. A tady máme tu druhou řadu, květinovou. Tahle druhá řada, to už je taková pro potěšení z vůní a z barev. Tady máme lípu a med, máme tady jablko z kořice, tomu se přezdívá štrůblové mídlo. To by se dalo nastrouhat do štrůblu. Potom tam máte černý rybíz, grapefruit, růže, kokos, tady držím v ruce. Citrusové plody. Ta vůně je opravdu mimořádně krásná. A ještě jsem se vás chtěla zeptat, že jsem se všimla, že tu máte dřevěné podložky pod mídlo. Proč dřevěný? Dřevěné, protože vlastně dřevo absorbuje vodu, to se o něm ví, takže to mídlo, když se na tu podložku položí, tak to zůstane krásně suché, to dřevo tu vodu nasákne. Tak jo, tak to je opravdu chytrý. No. Moc krát vám děkuju, naschledanou. Koza se dříve pásla u každé chaloupky. Dověděla jsem se, že je to velmi bystré zvíře a velký individualista. Co jsem ovšem nevěděla, že z kozí syrovátky se vyrábí výtečná kosmetika. Paní inženýrko, myslíte, že už naše babičky znaly léčivé účinky kozího mléka a na co všechno ho používali? Naše babičky dobře znaly léčivé účinky kozího mléka a používali ho především v takovém lidovém léčitelství. Třeba když někdo měl zánět horních střech dýchacích, tak se používalo kozí mléko jako lék, nebo při různých obtížích trávicích se používalo kozí mléko, ale kozí mléko má i hojivé účinky, takže třeba se používalo i jako obklad na různé oděrky, rány a pomáhalo teda rychleji zahojit takovéto poranění. A co ta krása? Kromě toho teda kozí mléko samozřejmě se staletí používá na zkrášlení pleti a naše babičky ho používaly také, protože uměli třeba udělat tvaroh z kozího mléka, takže tvaroh používali jako masku pleťovou a
syrovátku, která zbyla po výrobě kozího tvarohu, používali v podstatě jako dneska čistící pleťovou vodu na omývání pleti, na obličeji, protože skutečně věděli, že budou hezčí a používali to třeba před nějakýma společenskýma událostma, aby se zkrášlili. Aha. A jak vy jste přišli na to dělat z kozí syrovátky kosmetické krémy? My jsme na to přišli tím, že jsme se začali zabývat na začátku výrobou sýra z kozího mléka a bylo nám líto syrovátku jen tak skrmovat s prasatama, takže jsme hledali nějakou inspiraci a jednou jsme v Rakousku na návštěvě u takové velké selky, která měla velký chov koz a vyráběla sýr, se od ní dozvěděli, že existuje u nich ve městě v lékárně, že se vyrábí mastička z kozího másla, a tak jsme si tu mastičku sehnali a vlastně jsme to potom rozvinuli ještě o tu kozí syrovátku a dneska jsme teda schopni vyrobit docela širokou řadu kosmetických výrobků. Jestli tomu dobře rozumím, tak vy máte kozí stádo? My už dneska kozí stádo nemáme. Dneska se už věnujeme jenom výrobě kosmetiky a nakupujeme syrovátku od chovatelů z jižních Čech. A tu nám potom suší v mikrobiologickém ústavu a kozí máslo nakupujeme na Slovensku. A vyrábí se někde ve světě něco podobného, tahle kosmetika z té kozí syrovátky, nebo si myslíte, že jste taková světová rarita? Jsme, dá se říct, světová rarita v tom, že vyrábíme vlastně skutečně ucelenou řadu kosmetiky pro péči o pleť. Ve světě, především za mořem v Americe a v Kanadě, se vyrábí třeba šampony s přídavkem kozího mléka nebo tekutá mídla, ale vlastně taková opravdu pěstící kosmetika se nevyrábí. A ta kosmetika je použitelná opravdu pro každého? Můžou ji třeba mít i alergici? Kosmetika je použitelná pro každého, i pro děti a samozřejmě i pro alergiky. My jsme si ji nechali speciálně klinicky testovat a výsledek je takový, že je doporučována alergikům, ale i atopikům. Moc děkuju za povídání. Není zač. Teď vítám ve studiu paní Mili Vávrovou, která je vášnivou sběratelkou zajímavých předmětů z 20. a 30. let. Přinesla nám jich hodně ukázat, zvlášť ty, které se týkají našeho dnešního tématu, a to je ženský půvab. Mili, myslíte si, že naše babičky věnovaly svému zevnějšku větší čas než my dneska, nebo... Já myslím, že určitě. Doba byla klidnější, ženy měly si určitě udělali čas na to, aby se krásně upravili, když šli třeba v neděli na procházku. Ať to byla paní továrníková nebo prostá žena, každá si učesala hezky vlásky, vzala klobouk, rukavičky, boty v řádné barvě, ve stejné barvě a teprve potom šla do ulic. My na kloboučky čas určitě nemáme. Opravdu nemáme. Všechny ty věci se vyznačují mimořádně dokonalým designem a řemeslným zpracováním. Povězte nám něco o tom, co jste přinesla. Přinesla jsem od mejdlíček počínaje přes pudry v originálních baleních, pudřenky, různé flakony, masážní strojky, manikúru, horské sluníčko a různé jiné drobnosti. A co je třeba v téhle zajímavé krabičce? V této krabičce je původní lahvička od parfému Guerlain. A z kterých let je ten parfém? To je z 20. let. Takže to už je velmi stará značka. Ano, ano. A ta zajímavá věc před vámi? Tuto krabičku měly dámy, když šly do společnosti. Měly tady pudr, nějaké šminky, cigarety a tady prostor na penízky. A když se to takhle zavřelo, tak opravdu tato krabička byla ve společnosti
že to byla taková luxusní kabelka, ano. Že? A já pořád přemýšlím, na co jsou tyhle ty sponečky nebo ty skřipce, na co ty se používaly? No, sponečky nejsou na vlásky, ale na nechty. A dáma večer nešla spát, tak si nasadila tyto formičky na nechty, aby se jí nechty prodloužily, sformovaly. A myslíte, že to opravdu fungovalo? Aspoň si to mysleli. No, tak určitě nebylo nic příjemného v těch skřipcích spát a pohladit manžela bylo asi taky velmi riskantní, ale snad ten výsledek stál za to. Mili, moc vám děkuju a těším se, že vás navštívíme co nejdřív ve vaší galerii a podíváme se, kolik krásných věcí tam ještě máte. Naschledanou. Moc se těším. Naschledanou. Naše babičky velmi přemýšlely o tom, jak zůstat dlouho půvabné a zamaskovat vrásky. Tentokrát jsem vybrala rady pro starší dámy. Úvodem. Musíme varovat i dámu 50letou, aby své stáří považovala za ortel nad radostmi pozemskými. Není pochybností, že dáma plně rozkvetlá a vyvinutá předčí mladou dívku svou osobní cenou, duševními přednostmi a zralou plností svých půvabů, když naučí se zahladit stopy předčasného stárnutí. Nechť jest první starostí ženy vymítit ti příznaky unavenosti ze života. A teď si řekneme, jak na to. Na zralou pleť přiložte na 30 minut strouhaná jablka. Na unavené oči a víčka přikládáme obklady z heřmánku a černého čaje. Vrásky a skvrny zmizí, omýváme-li je šťávou z okurky. Na ochablý krk rozmačkejte přezrálý banán s mandlovým olejem a přivažte šátkem namočeným v horké vodě. Rady jsou jednoduché, ale nevím, jak dalece jsou účinné. To už musíte vyzkoušet sami. Jen si dávejte pozor, aby vás manžel nepřistihl s tím rozmačkaným banánem na krčku. Bude to asi lepší zkoušet o samotě a pak se pochlubit dobrým výsledkem. Pan Šindelář je zahradník a velký odborník přes bylinky. A právě bylinky se do našeho dnešního tématu velmi hodí, protože prospívají pleti v různých formách, ať je pijeme jako čaj, nebo z nich děláme různé odvary, nad kterými si můžeme napařovat pleť. Pane Šindelář, všechny tyhle bylinky, které jste nám přinesl ukázat, se dají pěstovat i v zimě. Řekněte nám o tom. Dají se pěstovat v zimě, a to především na balkonech, lodích, ve studených ložnicích nebo ve světlých sklepech, v poloteplých chodbách, protože jsou to většinou rostliny, které jsou mrazuzdorné a snášejí u nás i poklesy teploty pod nulu, jako mínusové teploty. Takže jim vyhovuje jejich pěstování za tím oknem. A prospívá jim sluníčko nebo škodí? Sluníčko právě vyžadují. Většina těchto rostlin vlastně roste na suchých, světlých stanovištích, slunečných. A které bylinky jste nám přinesl ukázat, které můžeme pěstovat i během zimy doma? Takže konkrétně je to šalvěj lékařská, levandule. A tohle je co? To neznám. Tohle. To je levandule zubatá. Je to taková u nás ještě zatím netradiční nebo nový druh levandulí. Kvete krásným fialovým květenstvím. Smil, který voní po magi, máta, tymián, petržel, mateří douška, oregano nebo dobromysl a řimbaba. A řimbaba je taky léčivá rostlina? Je to léčivá rostlina, ví se to o ní poměrně málo. Já ji znám jako okrasnou. Jako okrasná. Je dobrá při léčení migrén, kdy při
stavu té migrény je dobré utrhnout si lístek a sežvíkat. Je to taková trpká chuť nebo hořká, ale pomůže to. Aha. A jak o ty rostlinky nejlíp pečovat, aby nám vydržely? Tak nejlepší je, když zakládáme si takovouhle miniaturní bylinkovou zahrádku, je vysadit na jaře, aby přes to léto nám dobře zakořenili a tu zimu dobře překonali. Přes léto je máme za oknem nebo venku, na terase, na zahradě a pak je přinášíme k těm interiérům. A je třeba přihnojovat? Není to nutné. Není. A myslíte si, že rostlinky, které pěstujeme přes zimu doma, mají stejný léčivý účinek jako ty, které rostou jenom venku? Mají, ovšem je nutno si uvědomit, že to naše domácí klima jim nesvědčí, proto je nutno je přes zimu seřezávat. Aha. Dobře, budeme si to pamatovat, určitě to vyzkoušíme a vám moc děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Ani dnes jsme nezapomněli na řeč květin. Tak poslouchejte. Mateří douška. Zklamal jsem se v čistotě srdce tvého. Šalvěj, přijď mě potěšit v mém zármutku. Levandule, nerozumím řeči tvé. A teď si poslechneme levandulovou písničku. Za mostem v úzké ulici je krámek z dálky vonící. Medulkou, rdesnou, s kořicí, ale hlavně nádro. Léta smrt z úcty k tradici kupují celou krabici a přes ní i papír balící. Cítím, že řekneš ach jo, ty jsi má levandulová. Úplně celá celička levandulová. Nádherně levandulová. Levandulová. Ne vždycky vařím dobroty a občas mívám teploty a ne kapučím donuty a často vzdychám, ach jo. Sotva však cinkneš za vraty, otevřu, koukám, no a ty upadáš vesměs v záchvaty a vždycky volá, ach jo. Ty jsi má levandulová, nádherná se levandulová, famózně levandulová, levandulová. A já teď vítám ve studiu milého hosta, báječnou herečku, pozoruhodnou malířku a pořád půvabnou ženu Blanku Bohdanovou. Dobrý den, ale Moc chvály. Já myslím, že tady je ta chvála naprosto na místě. Blanko, na mě celý život působíte jako opravdová dáma. Jak vás maminka nebo babička, rodiče vychovávali k tomu, abyste se stala tou opravdovou dámou? Já myslím, že bylo zcela normální, že tenkrát bych řekla, že třeba nebylo rozdílu, myslím, v té vizáži, když jste viděla profesora nebo dobrého řemeslníka, který si vydělal nějaké peníze, aby vypadal výborně. Já to znám z té mé rodiny, že vlastně všichni strašně dbali na ten oděv. Takže maminka, která byla z malé vesnice Chlumčan u Plzně, jezdila tři stanice do Plzně
pro modely do salonů, takže což dneska je to takové nepochopitelné, ale tehdy to bylo zvykem a můj tatínek zase přišel z Vídně, takže byl veliký švihák, takže když byli oba pohromadě, tak skutečně, jak potom uvidíme třeba z těch fotografií, tak vypadali velmi dobře. No a maminka, protože mě měla v 21, tak vlastně v tom strojení pokračovala, stále chtěla vypadat velmi krásně, no a já jsem byla taková její panenka na hraní, právě že byla tak mladá, tak mě pořád fukala do očí, jestli mrkám, a pouštěla mě v kočárku z kopce dolů a mezi tím si mě krásně oblíkala. Když mě bylo 5 let, tak mě zavedla do Městského divadla v Plzni, abych získala takové ladné pohyby, a začala si mě strojit podle Shirley Templeové, protože tenkrát byly v módě její filmy, to byla americká dětská hvězda. A maminka kopírovala všechny ty šatičky, v kterých chodila. Já jsem byla dokonce v jejím klubu, měla jsem odznak. A ten jsem teď nemohla najít, byla bych ho ráda přinesla. A vás to těšilo, Blanko, nebo vám to bylo protivný, že vás maminka s vámi zachází jako s panenkou? No, já si myslím, že mě v tom bylo docela dobře, protože jednak už tenkrát v tom divadle jsem se stala takovou dětskou hvězdičkou. No a takže se slušelo, když hvězda vyšla po dopolední představení pro děti, aby i hezky vypadala, tak jsem nosila nádherné kabátky, límečky, sametové kloboučky. A když jsem si hrála, tak tatínek si vždycky přál mít kluka, že jo? Tak si přál aspoň, abych šlápla do nějaké louže, ale kde pak já? Já jsem prostě si sedla, dala si noviny pod sebe, a abych si neušpinila šaty, ale to v podstatě tohle jediné mi nezůstalo, protože nejradši mám takové ty tenisky, triko a džíny na zahradě, že tak v tom jsem se jaksi nepomamila. A Blanko, co patřilo ještě k výchově té mladé dámy, jako třeba chodila jste do piana, do baletu, nebo co všechno jste dělala? To jsem chodila do piana, do baletu na piano, ještě nějaký jazyk, němčinu nebo něco, ale hlavně tatínek měl doma svazky Guta Jarkovského, že to se pilně študovalo, a skutečně i vlastně můj dědeček třeba, který byl lesníkem v hlubokých lesích, tak oni strašně na tohle všechno dbali. Teď ještě tam byl vliv taky té Vídně, že vlastně dědeček posílal všecko buď do Ameriky nebo do Vídně do učení, a teď se vraceli ty děti, že jo, a teď měli, to tatínek popisuje, měli ty nejmodernější boty na sobě, že jo, a ty prsteny a zlaté řetězy a krásně vypadali. To byla taková tehdy zvyklost. Já jsem všechny své hosty poprosila, aby přinesli ukázat něco, co mají doma třeba po svých prarodičích nebo porodičích a k čemu mají nějaký vztah. Co vy jste nám přinesla ukázat? No, nemohla jsem přinést takový kobereček, který přivezl můj dědeček, když byl v první světové válce v Bosně, tak ten mám ve svém ateliéru maďarském a prostě dělá mi to strašně dobře, že tam mám na blízku toho mýho dědečka milovaného. To byl tenhle ten, to byl dědeček po maminčině, z maminčiny strany, z těch Lumčan. A mně se líbily ty sametové rámečky, které už jsou strašně sešlé, ale líbily se mi. A tohle je tatínkův otec. On obstarával jako lesník hrabství na Blovicku. No a pan hrabě vždycky mu dal na starosti dámy, které tady vidíte, jak šly, mají takové účesy krásné, a on vždycky na ně dával pozor, aby se jim nic nestalo, protože i tenkrát byli pytláci. A tahle krásná dáma, to bude zřejmě vaše maminka. Tohle je moje maminka, ta parádnice. Já myslím, že jste jí byla velmi podobná. No, právě až moc, protože maminka měla ten slovanský obličej takový, a tam vlastně ta krása je nejkrásnější v tom mládí, ale pak jsou to takové ty padací obličeje, a to je můj právě. Takže jsem si někdy přála, kdyby se to bylo prohodilo, a měla jsem tu vizáž po tatínkovi, ale samozřejmě, že si velmi vážím toho, co všecko mě rodiče v té genetice uchystali, protože
dalo by se z toho žít dost dlouho a vždycky je mi líto, že žijeme jenom jeden život. To rozhodně. Blanko, já moc děkuju za krásný povídání a doufám, že se ještě někdy u nás pořadu uvidíme. Naschledanou. Naschledanou a zdravím diváky. Naschledanou. A zase znovu vám musím poděkovat za krásné dopisy, které mi píšete. Mám z nich opravdu velkou radost. Krásné dopisy jsem dostala například od Aleny Jelenové z Prahy 8, od Ireny Šulcové z Náchoda, od Olgy Danajové z Prahy 4 hájů, od Hany Mádlové, která mi poslala krásnou básničku ze Žďáru nad Sázavou. Moc vám děkuju a děkuji i za připomínky, které v dopisech píšete. Jistě už netrpělivě čekáte na naši dnešní soutěžní otázku. Ta zní, na co se používal krém Pyrus? Za A, byl to krém, který odstraňoval pyhy. Za B, byl to krém proti vrázkám. Za C, byl to krém ku zpevnění poprsí. Pište nám na adresu Česká televize, Kavčí hory, 140 70 Praha 4. A výherce, vylosovaný výherce, dostane můj grafický list. A ještě jednu důležitou věc nesmím zapomenout. Všechny rady, které jste slyšeli v dnešním domácím štěstí, si můžete přečíst otištěné v časopise Květy. Těším se na vás za 14 dní a přidám na závěr jednu dobrou radu. Není ošklivých žen, jsou jen ženy, které nevědí, jak se učinit krásnými. Naschledanou.